Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jan Sluníčko z Malé strany. Pozdrav pán Bůh vám. I vám. Dobrý večer. Dobrý večer. Vám dobrý i vám. Večer. A vám mám říkat Jane Sluníčko? Můžete říkat Honzíku. Honzíku. Děkuju, Honzíku. Honzíku, vy jste si přinesl hodně haraburdí tam. To vzácné haraburdí. A že bychom ho nějak přesunuli sem, protože tam není vidět, a že byste mě vysvětlil, na co ho používáte? Samozřejmě, ano. Budete tak laskav? Ano. Tak může. Já bych vás poprosil. Takže tohle to jsou hlásné trouby, polocenský. Tohle jsou hlásné trouby. Tohle to je z afrického buvola. No, ale jak vy to používáte? No, já vám to předvedu. No, ano. Takže máme třeba z půlnoc. Půlnoc, třeba. Dejme takže tomu. Dvanáctá hodina právě odbyla. Každý dobrý duch chval Hospodina. Dobrý, tak si sedneme zase. Ať nás chrání ve dne v noci. Čili to se musí dokončit. To se musí dokončit. Samozřejmě. To je klasický ponocný. Samozřejmě, jak si, to no, nemůže to upnout. A můžete navázat tam teda, kde jste skončil, aby samozřejmě jsme nemuseli. Ježiš, vole. Ať vás chrání ve dne v noci od požáru a zlé moci. A ty svatá matičko, ochraňuj naše městečko, hospodáři, chraň oheň, ať nikomu není škoden. Amen. Tak to je porocenská trouba. Tak dobrý, tak počkejte, teď si posadíme, pak si probereme tuhle větší trubku. No, ale Jan Sluníčko z Malé strany, čili vy na Malé straně děláte porocnýho? Ano. No a jak se tam tváří obyvatelé na to, když no, takhle? No, jsou šťastní. Jsou šťastní. Hážou po vás radostně dárky, ne? To spíš něco horšího se stávalo. Jo. Může to říct teda? Můžete. Takže ponocný chodí v noci, ale ráno jeho povinností je budit sluníčko. Proč? Protože jenom kohout může probudit slunce. Ani páv pyšný od Pána Boha nedostal ten úkol. Ale protože, když kohout neprobudí slunce, tak nastává černočerná tma, všecko umírá postupně ve tmě. Ano. V Praze vydrží kohout 3 dny. Počkejte, abyste se neplet. Ano. Proč myslíte, že v Praze vydrží kohout 3 dny? Protože s tím zápachem, smradem z těch... Tak to tak se velmi pletete. Umírá. To se velmi pletete. Jepa to. Na hřebenkách je kohout. My se známe důvěrně, protože když se poprvé ozval, já myslel, že jsem se zbláznil. A ten kokrhá každý ráno, kousek od anděla, hele, tam žije leta. Kokrhá ráno jako smyslu zbavený. Až jsem chtěl požádat Prahu 5, ať si s ním něco udělá. To ani nevím. Čili nevydrží 3 dny. Leta kokrhá ráno, jede jako brus. Tak abyste se neplet, my na Smíchově máme kohouta jak hrom. To já vůbec nevím o tom. No, musíte ale se tam zastavit někdy, dobře, to uvidíte. Pokračuju. A vy máte to připravené nějakou říkačku takovou? No to je, co se skutečně je. Ne, já jsem se ptal, jestli po vás lidi něco hážou, byste řekl ano, pak jste moment, si sebal kastrůle. Já to vysvětlím. No. Takže když... Pardon, budeme vařit? Ne, to bude něco horšího, to je noční, pozor tohle. To je noční, já jsem tušil, že to může být ano, noční. Ano. Docházelo k tomu, že ráno, když ponocní skončí, ano,
tak ve 4 hodiny musí budit sluníčko. Protože no to jsme říkali, že budí to sluníčko. No, takže ano. On musí, aby oklamal sluníčko, jo, takhle. Tak si musí vzít toto. Tak kdo si to, jo, vy si to. Má hlavu, tak aby... A směrem k východu kokrá. My máme na Smíchově originál a vy na malý straně... A volá, musí kikriký, kikriký. Počkejte, no tak to ale předveďte. No to, to je moment. Jako tak je musíme to sluníčko oklamat, protože sluníčko je trošku hloupé někdy. A se zaváže se to tady, to se nosí, že jo? Ano, volá. Ale taky kikriký, kikriký, sluníčko, sluníčko, popojdi maličko. Do našeho domečka, do našeho měsečka už to máš. Ježiš, maličko. Ježiš, tak vy to spletete. Sluníčko, sluníčko, vstávej, do práce se dávej. Když jsem chodil na kampě, tak ráno ty flamendři, co se stávalo, tak oni pardon, mi vlejvali na hlavu nočníky, jako to dělali ve středověku bláznům a opilcům. Proto jsem musel chodit na Karlův most, protože tam mi to nehrozilo, to nebezpečí. Dobře, a tam tohle se budilo to jste si dělal sluníčko. Sám, Jeníčku? Je tady kamarád jeden, který mi to dělal. Ne, že to má botu tadyhle dole, no, takhle? No tak ta bota, to je zase o něčem jiným, to je zase jiná pohádka, ale tady... Jaká pohádka je ta bota? To je zase o něčem jiným, ale v souvisí to takhle, tak to nebudeme do toho zabředávat radši a... Ale abych to dopověděl. Takže ráno to buzení toho sluníčka, to není takový... Já už bych to slunce nechal být. Ale to je ta pointa teďka. Jo, ráno to no, není ráno. Takový problém, to je nějaký problém. Když je léto, to je hned, ale v zimě, no. Ještě 8 hodin, kikiríka, už nemůžu a tu se otevírají všechny okna z obou dvou stran na Vltavě se Starým města a lidi pomáhají kikiríka. Dokonce i bém jeden čas, protože když... Kikiriki! Ano, ano, protože kdyby náhodou... Musím vám říct to, tu musí neumím vůbec představit, jako krá. Ale bude muset. A doktora Svobodu s motýlkem taky ne. Kikiriki, jako... On předkikirikává on a všichni kikirikává. Úředníci otevřený okna směr k východu taky dělají kikiriki, kikiriki, sluníčko, vstávej! Protože počkejte, kdyby... čili vy a magistrát se také ráno zvali sluníčko, vstávej. Když už nemůžu... Oni měli radost, že mají vůbec zábavu nějakou, že jo? Víte, co se stane, když tomu Bémovi, nebo mně teda, hlavně Bémovi, když tam ještě byl, když se nepodařilo to slunce... probudit a nebyl den, no, to je konec, to přichází v okolí to svoje. Ne, to člověk prokokejhá celý život zbytečně. Ta snaha tam byla od něho teda. Čili jakmile vy se tam objevíte, oni už odvírají okna, chystají se na kokehání. Ne, když už já nemůžu, když už není slyšet. Jo, tak, když už není slyšet. Zimně, víte, co to je, o 4 hodin po 15 minutách, to už nemůžete. Dokonce ani tohleto z té butelky nepomáhá, když tam do sebe lejete. Tak oni soucitně, protože mají strach, že nepřijde den, že jo? No jo, bodej. Tak pomáhají všichni. Pomáhají všichni. No, ale vy říkáte o 4 hodin po 4 hodinách? No ano, to je takový ten interval toho. No ale to jdete, odkud kam jdete po té Praze? Teda já jsem vás nezastihl v kokrhání. Ale no tak. Ráno tak spíte taky jako flamendr správnej, no, no, ne? Ne, flamendr ne, jako řádný člověk spí. Za prvé, za druhý máme toho smíchovského originála, jo? No jo, tak vy máte... Čili já, kdybyste se tam objevil s tou botou, no, na hlavě, jo, jak tak... se vám vysměju. Mám kohouta, hele. To znám, znám případy, kde opilec šel z ambasády americký z nějaký oslavy, tak tam nějaký, já nevím, co to bylo za diplomata, tak nechal na zemi ležet český peníze a utek. Měl strach, že jsem strašidlo třeba. Jo, vám. No tak to, jako jestli trošku toho vypil, tak... Proto jsem taky zarazen mezi strašidla pražská. Slavná teda. Slavná. A vy nějak spadáte pod magistrát? Já spíš jako s Prahou jedna spolupracuju, děti ano, a tak dále. No dobře, ale tak o 4 hodin po 4 hodině a to neděláte každý den. No každý den, ne, to. No tak co jste to za ponocního, když to jako děláte, když se vám chce? Zdravotní stav dovolí, no. Tak jo, vy jste takový kohout, co tam sotva dojde a pak no, zakokrá. Takový ten kapoun, co... Kikiriki odpoledne, ale... Podneste toho kohouta, jak roky. Ale hlavně jsou ty Vánoce, Mikuláše. Vánoce děláte pořád? Ano, ano, ano. A od kdy jedete Vánoce jako? Vánoce začínají... To no kdy jak... začínají, já vím, ale od kdy děláte vy? Od Mikuláše to začíná. Od Mikuláše. Ale pozor, to nejsem přesně ne, ta přesně to jsem, to má buben, jako tambor, bubnuju. No. A třeba oznamuji, že rodičovskou povinností, aby vydali večer čertům děti. Na Mikuláše samozřejmě, že? Je to no. Jejich povinností. A pokud ne, tak... A na to jste přišel kde? A nebo se třeba bubnuje, vybudovává v Praze třeba,
že zákaz, takový mandát magistrátní, že zákaz krmení teda holubu, že jiné havěti, psů, koček, ale i slavných pražských strašidel, oni jsou neskutečně mrsná, přejídají se ty strašidla, potom mají bolení bříška a blinkají nám hlavně kolem ulice magistrátu. A vy tam nějak hodně se motáte kolem toho magistrátu. Jo, tam hodně. To je taková vaše oblíbená zóna. Tak strašidla se tam hodně motají tam, že jo. No a dobře, a teď máte teďko tuhle druhou. To lidé slavnostní. Na tu se třeba, když bylo výročí Karlova mostu, aha, tak jsem tam o polici uváděl. A to je opravdu, na tu se troubí jenom, když je opravdu velká slavnost teda. Čili na tu se leta nebude troubit teď? No bude třeba z teďka například. Máme v pondělí, je velká akce, půjdu s průvodem od Prašní brány. A vědí o tom, že pojete s nima? No asi jo. A bude se odhalovat socha vodníka na Kampě. Jo, takhle. V Dánsku. A to jdete mají sami nebo v doprovodu někoho? No, tak bude tam hodně lidí, hodně. No to věřím, ale jestli jdete jenom vy sami, co jdete odhalovat vodníka, nebo ne, jestli. Ne, to bude hodně lidí, tam bude slavnost taková pěkná, to bude. A jak vy se to dozvídáte, tyhle slavnosti? Vodník. No, internet. Jo. Internet, samozřejmě. A na sobě máte ještě řadu. Nebo mi vždycky pošlou e-mail domů. Jako e-mail. A vy máte na sobě ještě řadu takových těch taštiček, nebo co to je, jako ten pravý ponocný, nebo je to tohle na něco? Tohle to je na děti, když zlobí. Tohle na zlobí. Tohle to zvoní. To je zvonek, a je to, no, to odhání straší, tam musí to být posvěcený, jo. Zvonek musí být posvěcený, no a dál. Posvěcený. No a dál tady máte rukavice, pak no, tady máte peníze, tam jsou historický. Tady máme ještě jednu trubku malou, že jo. Tady to je máte taková jenom v rychlosti, když potřebujete něco odtroubit, ne? Taky, no. Butelka tady je butelka. Tam ještě jsme tam nechali. A halapart, tak to je znak ponocí. No a tamhle to, přineste to sem. Co, tam jste nechal spoustu vercajků. Tohle to. No tak tady je, kožík jsem nechal v šatně, že jo. To taky odhání. A to je znak ponocního, tohleto. No ale s tímhle nechodíte moc často. Chodí se právě tady s tím. Ne, nechodí se. Vy chodíte s tímhle často? Samozřejmě. Jedete metrem s halapartnou normálně. Ta je schovaná. Jo, takhle ona je. To je schovaná. To je schovaná. Ale ještě se vám chtěli takovou zajímavost jednu. Ano. Třeba na Velikonoce. Pardon, je mi, to koukáte, co? No, to koukáte. Na Velikonoce vaše žena, pokud se omládnou, tak ať přijde na konec Karlova mostu. Tam moje každý žena, jestli chce omládnout, proč by mládla? Každá ženská chce omládnout. Moje žena nemá proč. Já pato. Já mám v sobě nějaký nigerijský gen. Tu máte v podstatě teďko začátek sezóny. Ano, teď to začíná. Teď to začíná. Ano. A je nějaký jako nějaký rozvrh nebo jízdní řád, kde vás člověk může potkat, že by si řekl, podívám se, Honza Sluníčko v 5 by měl být na Malostraňáku? Tak asi tak, teď bude, v pondělí budu, pak budu ve všední den, tak asi dvakrát půjdu, no to není pravidelný. Jako, no to koukám. To je, jak se vám zachce, že jo? No ne, to není tak, to jak zdravotní stav vyžaduje můj, víte. No to víte, že jo, to není jen tak každý den, prostě zadarmo to dělat. A to já dělám, ale zadarmo, a to nejde prostě. No to vím, no to nejde, no. Protože ale jako polocenským tou prací se neuživíte. No a on vás za to platí někdo? Za to ne, nikdo. Já no a turisti vám dají, ne, trochu. Ne, depo, Ježišmarja. No už necháte tu tašku při odevřenou? Ne, vůbec ne. Ne, vůbec ne. Musíte chrastit trošku. Ne, vůbec ne. Já vám můžu říct, že za den takový ponocní může vydělat víc, kolem 60 korun víc nevydělá. 60 korun. Víc no, ono, kdybyste byl chytrý a schoval halapartnu, tak někde můžete vypadat jako správce parkoviště. Ale oni jsou zapomněni. A to nedělá nějaké školení pro vás nebo něco pro ponocní? Ne, já jsem napsal ohledně té práce, všechno, co se dělá, všechny ty mandáty, co vyhlašuju, já jim to tam pošlu, oni jsou velmi spokojení. A jak jste přišel na ty mandáty? No, třeba se vyhlašovalo, když jsme vstoupili do Evropské unie. No, ale jak jste na to přišel? No tady zase. Zase. Do Evropské unie, tak jsem chodil po městě přes den, troubil jsem a volal jsem. České království vstoupu do Evropské unie s nahou prdelí, ale přeciž. Ale proč bychom se netěšili, když nám Pán Bůh tu Evropskou unii dal? A do televizi to bylo jenom s nahým zadkem, že jo, v těch těle jednička. No, to je jasný. No, ale líbilo se to lidem, no. Líbilo. A máte nějaký nový mandát připravený? Mandát? Jo, těch je. Nějaký nový, jako aby měl premiéru tady teď v tom pořadu. No tak to teďka ne, nemůžu ne takhle to. Jak to? Já myslel, že to máte. To nejde prostě jen tak prostě, to člověk musí. Víte, než přijdete na nápad. Třeba no já třeba na tohle nepřijdu nikdy.
Já jsem nedal dohromady jediný mandát. Ale zákazy přece ne. Ne, ale já bych dal něco, co jste ještě nepoužil a už to máte vymyšlené. To ještě ne. A nebo nějaký, co jste už teda vyřadil? Až vyjde knížka, já vám ji pošlu, to bude o Praze, o strašidlech, o mě, tam si všechno dočtete. A bude se vám to líbit. Ne, to já věřím, ale jestli nemáte nějaký... Teď ne, to nejde rychle prostě. A tady jste přišel a furt jste troubil a všecko. Ale to je naučený. No, teď já myslím něco naučenýho. Naučený, tu jsem říkal ten mandát. Ne, já myslím nějaký naučený, který se tady neříkal ještě. To já teďka nemůžu tak z hlavy. Čili vy umíte jenom ten jeden? Ne, ono jich je víc těch mandátů, ale teď si nespomenu. Víš, vy jste, no, když takový, je jich víc. Vy jste jak buldozer na mě, že? No ne, ale vy říkáte... Já jsem viděl, že takhle dopadne s vámi. No ne, ale vy říkáte, že jich je víc a nemůžete si vzpomenout na druhé. Ne, absolutně, ty jste mě zaradil. Čili vy umíte furt to sluníčko, ale po ne, maličko, to nebo... není pravda. Víc to je, ale... No tak řekněte ještě jeden mandát, jste řekl jeden mandát. Kdybyste mě teďka tohle, tak jste mě stejně nedostanete. No to já vás ne to. Kvůli mandátu. A jak si, tak se snažte přece za ty roky musíte. No vůbec ne, teď jsem jako když stojím jako před tabulí ve škole, prostě ne, ne a ne, nic ze mě nedostanete. A vzpomenete si na ten první? To už si nevzpomenu. Já neměl... Ale my vás možná budeme muset hodit domů, ne? Já neměl... mám tady odvoz svůj. Mám tady... Já už ani nevím, co jsem měl dneska k obědu. Že jsem vůbec nějaký oběd měl. Neměl. A jak jste si jistý, že oběd už byl? No já nevím, já mám problémy s pamětí. To každej. Jo. Jan Sluníčko z Malé strany. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou. Buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.